Miloši, 4 zahraniční posily, ani jedna česká. Nezavání to trošku tím, co jsme tady před pár lety měli v té éře Stramaccioniho? Tak samozřejmě... Nebo je to teď úplně jiná situace, úplně jiní hráči přicházejí? Hele, já jako na rovinu, já nákupy ve Spartě nechápu. Mm-hmm. Jako plošně. Jako i teď, jo? Jako já už se těm ani jako nezabývám, někdo se třeba, hele, ty zas udělali nákup, jo, a já, jo, jasný, ale já vlastně tu strategii nebo tu nákupovou politiku, já ji nerozumím. No ale teď si přivedl Brian Priske 2 ze 4 hráčů, které znal velmi dobře. Ano. Může velká výhoda, zná je, tak mu to teď oni splatí, že ví, co od nich může čekat. Tak jako zatím to vypadá po tomhle prvním zápase, že začíná splácet. Jo. Tak uvidíme, jestli bude splácet dál, přál bych jim to, protože si myslím, že ty posily se kupují proto, aby jako rozhodovali a aby byli jako vůči v tom manšaftu, ale říkám, já jako vlastně vždycky jako koukám, co to je za nákup. Aha. Ale fakt, že neznám dokonale finskou ligu. Neznáš, já taky ne, to se omlouvám. Ale u těch zahraničních jako posil, mě se akorát nelíbí, když kupujeme zahraniční posily, teď je to jedno, jestli to je Sparta nebo Slavie, prostě do Čech, tak si myslím, že ty hráči by měli být rozdílové a měli by hrát v základu. Že na to, aby seděli na lavici, na to máme do svých kluků. Potom já vidím kluby jako Slavie, Sparta, pouští řadu mladých hráčů na hostování do druhé ligy, takhle. Já si myslím, že místo těch prostě cizích posil, když nemají na základ, tak by radši měli sedět ty naši kluci a neměli by chodit na těch hostování. Myslím, že pro ten náš fotbal by jim to dalo víc, mít tam prostě ty naše hráče. Jo, koupím zahraničního hráče, ale mně se zdá, že už jenom koupím zahraniční hráče, ale že, ne, že třeba dojdou, třeba jako je potom prodáme víc, aha, jako dráž, jo, nebo nějak takhle, ale nejsou to hotoví hráči, kteří jdou hned do základu. To je divný. Ty jsi šel do Rakuse, hned si hrál. Já jsem šel různě vždycky po klubech a hned jsem hrál, protože jako posílal, tak proč tam jdeš? Jako? Ale kupovat jenom hráči, že třeba budou za 2 roky, jako kupujeme mladý hráče z Afriky a takhle. Nevím, já bych radši hrál naše víc, hráče. Víc zapojoval naše. Když to řeknu Sparta Slávě, tak tam, když už jde ta posila, tak vlastně, jak říká Láďa, musí hrát, že to už jsou hotoví hráči a jako kupovat někoho do Sparty, do Slávy, že se tam rozehraje, že nehraje někde venku. No, to je to, co já říkám. To mi přijde úplně nerozumím. Jako... Jo. No. A zase, abychom byli fér, Miloši, finskou ligu znát nemusí, že on hrával v Norsku, předtím v Dánsku, ve Finsku hrál, už je to nějaký ten pátek, už dávno, no, tak ale... Ne, to jsem řekl jako... Příklad, jako for, jako, to jsem řekl for. Ale výborný. Výborný. No. Nikdo se jako nesmál, ale jako, já jo, vnitř, pochopil. Vnitřně. Ne, já vlastně, to co říká Vláďa, jako to je prostě ono, jo. Já jako vlastně nechápu, když už teda ty hráče koupějí, že vlastně sedí dlouho a já vlastně říkám, proč tam jsou. Mm-hmm. A vlastně pak ty jako český hráče jako si nekopnou a pak jako já říkám, to nerozumím ty filozofii toho nákupu. Teď třeba si, jako, mě třeba zarazilo, že Sparta udělala toho levýho beka, toho Kamenoviče, nebo jak jsme, když má dole vámi Hojera, Zelený, jo, můžou tam hrát. Myslím si, že třeba na levým beku je úplně ta bota netlačila, no, tak nevím, a stejně nehraje ten Kamenovič, jo, takže to je takový. Tak třeba bude. Třeba, no. Říkají o něm, že není úplně rychlý, což taky... No, tak... Takže třeba nebude ani, ale... Ne, to ne, ale jako jo, jak říkal Miloš, tady ta strategie, nebo... No. Tak třeba taky si, jako myslím, že to úplně nebylo ono, no. A ještě navíc není rychlý, ale... Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.